Tak toto je utkání mezi žlutými, což je Brazílie, a mezi černými, což je Afrika. To jsou africké... Nigérie! Je tam touchdown! Zástupce Nigérie je tady Patrik. Pravě černo. A zástupce Brazílie je... Dává gol! Dává gol! Jsme to neviděli, jsme podle. A zástupce... A rozhodčí je Tonda. Nebo... A komentátor jsem já. Takže Brazílie uče. Nemusího pálit. No to nevíte. Nigérie pálí. Nigérie v podradě. Rozehra akci, jaj. Ale Brazílie pálí to gol! Zatím to jsem řval gol, tak padl ještě jeden. No. Takže... Brazílie má silně nahoru. Nigérie neví. No, to je pro teďko všechno. Budeme se hlásit v pravidelných relacích.